Zahrajeme vám teď 4 písničky, potom tady bude, abyste se trošku zapojili a dohnali tu hudební výchovu, tak tady jsme připravili takovou dílničku, takový workshop, takže si budete moct vyzkoušet věci tady na klavíru, řekneme vám něco ke kytarám, tamhle k perkusím a tak dále, můžete si zkusit i zaspívat do mikrofonu, je to tady pro vás, takže kdo bude mít na co chuť, tak za náma přijde, tamhle je. Má drahá polovička, Dulča, takže kdykoliv cokoliv za mnou, za ní, za paní učitelkou. Za mnou. A za Zuzkou samozřejmě a za Eliškou, a nebo za Venéskou. Umí docela dobře česky, bacha na ní. No a na závěr vám pak ještě Venéské můžu zahrát. Tak první písnička se jmenuje Haleluja. A možná je čas si vzpomenout, že moc práce je duše z rům, a že je dobrý sednout si a zpívat. A možná děti naučit, že slaví mají právo žít, když už se na to vážně nedá dívat. Ví někdo, tuší někdo, jak se to jmenuje? Kromě Péti. Péťa je brácha Elišky, kdo neví? Konfa. Tuší někdo? Venésko, můžeš tu hůl, když tak vzít? Co vám to připomíná, ten zvuk? Odnestý. A nechat jí kolovat. No, pojď si. Řekni to. Déšť připomíná, ano, přesně tak. Takže se jí říká... Dešťová hůl. Dešťová hůl, pojď. To je dešťovka, já to říkal. Jsme měli změnu, tak bude opět na klavír a jmenuje se Srdce nehasnou, určitě jí znáte. Kdo rád zpívá, kdo jí zná, tak jí zpívejte s náma, no? Možná. Už cítím, jak sprintuje čas, ještě než usnu, chci slyšet tvůj hlas a zůstane věčných i těch pár chvíl. Ty zpívá se všech svých sil, že kořínek tvůj je tuhý jak men. Stromy však dorostou, nezapomeň. Ale v korunách vedou tisíce tras, na konci každé sejdem se zas. Vždyť víš, srdce nehasnou, ale může se stát, jak často krát, že začnu se bát, pak nesmíš to stát. Na všechny svých cest má jediná zvěst, svítím ti dál. Co když strhne mě prům, pak musíš prům mít vavřínu vor a na něm neusnout. Na všechny svých cest má jediná zvěst, svítím ti dál. Ale
ale může se stát, jak častokrát, že začnou se bát, pak nesmíš to zdát. Na všechny z tvých cest má jediná zvěst, svítím ti dál. Co když strhne mě prout, pak musíš bout mít ve vřínu vor a na něm neusnout. Na všechny z tvých cest má jediná zvěst, svítím ti dál. Co Bůh chystá. Za čtvrtou písničku bych poprosil támhle Péťu, jestli by se mohl teď k nám. Péťo, prosím, tady předvedne, zkus se postavit, otoč se. Tak. Péťa, Péťa je bráška Elišky. Elikož se chtěl taky zapojit, tak ve školce s kamarádama měli nápad na písničku a s Péťou jsme jí dali do kupy. Takže Péťa je spoluautor téhle čtvrtý písničky a jmenuje se... Péťa, jak se jmenuje? Myslí, tyčinko, myslí. Tady krponěm rajčata. Ano, ano. Když se vám ta písnička, když se vám ta písnička bude líbit, anebo když se nebude líbit, tak ve skleníku je spousta rajčat, tak tam můžete naběhnout, tam můžete je po něm házet. To bude taková zábavná aktivita. Prosím. Která se bude určitě prosím, hrozně prosím líbit paní učitelce. Jsou ty rajčata? Pak on je hrozně rychlej. Blbě se trvá. Mám ještě dotaz. Já to občas zkouším s tenisovýma míčkama. Jsou ty rejčata schnilý? Ne, ještě neuzrály. Ještě neuzrály, Rudy, hele. Tak je budeme házat. Si budete muset počkat. A tak to je škoda. A možná, já teda nevím, nechcete si to nejdřív poslechnout, než budete házet rejčata? Já nevím. Prosím, nechci teď i potom. Ty ale jenom po něm, po mně ne. Ne. Ale prosím vás, jenom rajčata, jo, nic jiného. Okurky! Nezničte nám, ale ještě ho budeme potřebovat. Budeme potřebovat, aby nám složil ještě další písničky, veďte. Mňam, mňam. Já mám děstej hlad. Nemáte tu někdo něco bílou? Nemám, mám víně. Tak rád. Já mám hroznou chuť na ty čipu myslej. Nemáte někdo? Ne. Na výpravě s kamarády podělím se rád. My necháme umřít, aby neměl bych si tím pak rád. Myslím, nečím to myslím, je to týž neděle a my si jdeme. Druhý slovo! Ano! Tak co, už jste našli někdo tu tyčinku mysli? Ne! My máme tak tady dorky! Maminko! Tak jo, mě mě! Kom do Teska! Já to nevydržím! Na výpravě s kamarády podělím se rád, že necháme umřít zlatý, neměl bych si s tím pak rád. Dneska je neděle a půjdeme si hrát. Pam, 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 myslí, tyčinko, myslí, co tě rozbalí, musí tě ochutnat. To není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být nic nutno, na to aby se vrčelo. Chceš-li krabce, že ti v kapse zlaté mince nekřestí. Nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Na kytaru vám hrála Eliška Jakubková. A jak se jmenuje ten nástroj? Králík! Ano, vám hrál Králík, Veneska, Kolmagro. Zpěv a opičinky a opičky Zuzka Pechová. Kytara klavír a broukání někde vzadu. Čaký logo. Děkujeme, že jste dorazili. Můžete házet rajčata. Ano, můžete házet rajčata. Skleníku, ty jsme schovali, abyste se tam právě nikdo nedostali. Děkujeme. My se vyřídíme odpoledne. Fidelky zdraví, zruč nad Sázavou. Těšíme se na vás v sobotu 28. srpna na festivalu. Rozhodně přijďte. Ahoj.